že slunce vyjde každé ráno a i když je tma jako v rámci, noc nemá celkem žádný. Masopustní tancovačku organizovalo občanské sdružení Tudy z nudy s Janou Pelikánovou. Dnešní akce se konala na Vyžlovce v hotelu Praha, jmenovala se Masopustní tancovačka a dělalo to občanské sdružení Tudy z nudy. Byl to první náš ročník, takže účast byla podle toho výborná, si myslím. Hráli jsme různé hry, tančilo se, zpívalo se na mikrofon a myslím, že jsme se všichni báječně zbavili. Toto sdružení má za cíl obohatit volný čas rodinám s dětmi v Jevanech, na Vyžlovce a přilehlém okolí. V neposlední řadě sdružení pořádá akci měsíce. V únoru to byl v Jevanech dětský karneval a na Vyžlovce masopustní tancovačka. V polovině programu byl čas se občerstvit a přitom se děti dozvěděli od tetičky Lucie, jak se masopust slavil na vesnicích. I když stále ještě řádí nemoci a také děti jezdí o víkendech na hory, účast byla hojná. Děti si mohly vyrobit z papírových talířů klauna ve výtvarném koutku, dále si mohly vytvarovat zvířátko z balónku. Při vybraných písničkách se děti uvolnili, tančili jednoduché tanečky, skákali přes překážkovou dráhu, foukali bubliny a výborně se bavili.